Hola, Brazílie byla na mém wishlistu už strašně moc dlouho a já nemůžu uvěřit tomu, že nastupuju do letadla a letím do Rio de Janeiro. Jeden den nastupíš do letadla. To je na jedné straně světa a druhý den jsi lidem podélným pásím. Já to nechápu. A nejenom tam, čeká mě přelet třeba do Argentíny, do Paraguaje, půjdu taky na tetování, čeká mě let vrtulníkem nad sochou Ježíše a když se zeptáte jakýhokoliv mého kamaráda, o čem nepřestanu mluvit, tak je to právě Brazílie. Nevím, proč mám takový pocit, že tam prostě patřím a konečně využiju ty hodiny studia portugalštiny. No, děkuji. A strašně se těším, fakt je to místo, na který už se strašně dlouho chystám a teď prostě přišel ten správný čas. Začali jsme rovnou z ostra, tady tím krásným ubytováním a taky fotbálkem na pláži s místňákama. Musím teda ještě dost trénovat. Anel de ouro, é bom de cor, é que tá nosso tesouro. Fala aí! Me falaram que hoje é festa no morro, só malandro bom, Další ráno už bylo naprosto kouzelný, protože jsem stávala asi v 5:30. Byl východ slunce, já jsem si šla zaběhat a je až neuvěřitelný, jak to město žije už takhle brzo ráno. Všichni běhají, plavají, sportujou a má to naprosto krásnou atmosféru. Potom jsme se šli už samozřejmě podívat po okolí, prošli jsme všechny nejbližší pláže a měli jsme to všechno fakt kousíček. Bych měla zmínit jednu věc, kterou byste v Riu rozhodně neměli vynechat. Je to let helikopterou. My jsme ho zažili dokonce 2krát a stejně bych na to šla klidně znovu. Vidět tohle město z výšky, hory, oceán, pláže a hlavně tu ikonickou sochu Krista. Říká se, že je to nejznámější obyvatel Ria a je taky jeden z novodobých 7 divů světa. Měří 30 metrů, rozpažený ruce má skoro jako 2 tramvaje vedle sebe. Z helikoptéry mu fakt koukáš do očí. Ročně ho trefí několik blesků a stejně tam pořád stojí. Rozpažený ruce potom symbolizují otevřenost vůči komukoliv, kdo do tohohle města přijde. Agora eu tô bem melhor. Se for ficar na minha memória. E assim eu sigo só. E a gente se vê por aí. Quem sabe? E a gente se vê por aí. Quem sabe? Ser solta é bem melhor. Ser leve é bem melhor. Ser leve a vida é só. V Brazílii se hraje fotbal všude, v každou hodinu, na plážích, v ulicích, mezi domy. Tam, kde je kousek prostoru, tam lítá balón. Je to víc než jenom sport, je to součást každodenního života, součást kultury. Pro Brazilce to není jenom hra, je to vášeň, co spojuje všechny generace a není náhoda, že ti nejlepší fotbalisti světa, ty opravdové legendy, pocházejí právě odsud. Pelé, Ronaldo, Ronaldinho, jejich jména zůstávají navždy spojená s tímto sportem a v Brazílii prostě fotbal patří k životu. Dostat se na zápas na Maracanu není jenom tak. Vamos! Jdeme na zápas na Maracanu. Lístky na Flamengo jsme si museli vyzvednout osobně, protože na tenhle legendární stadion se dostanete jenom přes sken obličeje. Žádný papírový vstupenky, žádný QR kódy, jen pas, obličej a skenování přímo na místě. Maracana je srdce brazilského fotbalu, místo, kde padaly góly historie. A potom, uvnitř stadionu mezi 50 000 fanoušky to přišlo. Zpěv, emoce, energie, která tě úplně pohltí, atmosféra, na kterou se nedá zapomenout.
Pláže v Riu jsou kapitola sama o sobě. Každý 2 vteřiny kolem vás projde někdo s něčím. Drinky, jídlo, plavky, vážně si nemusíte ani stoupnout. Všechno vám přinesou až pod nos. K tomu úsměvy, dobrá nálada a stačí si dát caipirinha a nechat Rio, ať se vás postará. Navštívila jsem Rocinha, největší favelu v celé Latinské Americe, a když jsem někomu jenom řekla, že se tam chci podívat, většina lidí si myslela, že jsem se úplně zbláznila. Favely totiž často budí respekt, mluví se o kriminalitě, nebezpečí a ano, zločin tam existuje asi tak jako všude jinde na světě, ale realita je mnohem pestřejší. Byla jsem tam jen sama s místním průvodcem, který přímo v Rocinha vyrostl. Díky tomu mi ukázal místa, o kterých bych jinak vůbec nevěděla. Uličky, vyhlídky, místní podniky, viděla jsem úplně jinou stránku města ve městě. Mají tam nemocnice, školy, banky, obchody, všechno. Jasně, nějaký problémy tam jsou jako všude, ale ta komunita funguje úplně neuvěřitelně. Lidi drží při sobě, pomáhají si a žijí tam úplně běžný život. Byl to jeden z nejlepších zážitků, jaký jsem v Riu měla, a rozhodně bych ho doporučila každému, kdo chce poznat město do hloubky. Nejen jako turista, ale jako někdo, kdo opravdu chce pochopit, jak to tam funguje. Jenom v Rocinha žije přes 500 000 lidí, ale věděli jste, že v Riu je až přes 700 favel na různých místech? Je to něco, co k Riu prostě historicky patří. Pedaço de pecado de corpo colado, vem dança comigo. Quero ser teu namorado, ficar do teu lado, falar no ouvido que você é mais bonito, pedaço da vida de felicidade. Vem matar logo o desejo, faz esse vaqueiro feliz de verdade. Vem matar logo de beijo, quando te vejo eu acabo com a saudade. Tô querendo te beijar de novo, o teu beijo me enlouqueceu. Tudo que a gente já fez foi pouco, quero sentir seu corpo no meu. Tô querendo te beijar de novo, o teu beijo me. Tudo que a gente já fez foi pouco, quero sentir seu corpo. V Rocinha mi to jednou nestačilo, takže jsem se tam potom ještě stihla znovu vrátit a rovnou ještě s Klárkou, která to tam taky chtěla vidět. Kde to jsme? Nejbohatší čtvrt na světě. Jaká? Nejbohatší čtvrt na světě. U kluků faveláku, jo? Srdíčka. Tady se mají daily. Když jsem šla do favely poprvé, samozřejmě jsem měla šílený předsudky a to jsem ani nevěděla, co ten den uvidím. Metr ode mě byly drogy, byly tam zbraně a pro někoho, kdo vyrost na prostém bezpečí, je to až neuvěřitelné. Měli jsme teda zakázáno fotit i natáčet, ale nemůžu říct, že jsem se cítila nějak v nebezpečí. Prostě to k tomu místu nějak patří. Essa aqui é lançamento, Kevinho que fez pra tu. Pra você se acabar e mexer o bumbum. Pra você se... Přelítáme do jiné části Brazílie, tentokrát na hranice s Paraguay a s Argentinou a jdem se podívat na další div světa. My tam nedali hořčice. Jdem se podívat na vodopády Iguazu. Jak z brazilské strany, tak další den i z té argentinské. Ničko, příroda. Já vidím, jak se budeš sprchovat. Co se stalo? Oh my god. No tak to
Jak je nervózní ten typek stojí. Hoje eu me perguntei o que é que tem por trás desses seus olhos verdes, desses seus olhos verdes. Hoje eu me perguntei o que é que tem por trás desses seus olhos verdes, desses seus olhos verdes. Amor vem me chamar, com esses olhos eu espero pra te amar. E aquele beijo que você me prometeu, ainda espero num tempo devagar. Ten večer jsme měli skvělý nápad, že jenom kousek za hranicema s Argentinou je nějaký noční market. Necháme se teda odvést na hranice a půjdeme pěšky na tu argentinskou stranu. No to byla úplná hloupost, samozřejmě nás tam nepustili, museli jsme přejít přes imigrační, kde byla fronta asi 150 lidí a na těch hranicích už nebyl signál, takže jsme se nemohli zavolat Uber zpět. Nicméně potom jsme chytli nějaký úplně random autobus a jsem opravdu zvědavá, jak to zítra zvládneme celý. A ještě jedna malá cestovatelská mise navrch, abychom se podívali na argentinskou stranu vodopádu Iguazu. Museli jsme projít 2 hranicema a protože tam jezdí jen Uber, bylo docela náročný vůbec někoho přesvědčit, aby pro nás přes ty hranice přijel zpátky. Tak jdem zpátky. Jo. Kam? Do Ria. Jogado na praia, caipirinha em plena terça-feira. Água é de coco, altinha, sandal. Pouca gente lá na cachoeira. Bom dia, minha linda, o Suel tá de sul e eu já tô indo correndo pro mar. Tô ficando offline, mas já eu vou voltar. Direita, esquerda, se a maré tá boa. Cabeça vazia, eu tô fora. Tô focando só em mim agora. Direita, esquerda. Už jedeme domů, dali jsme si ještě jednu noc v São Paulo. Je to strašně velký město a vůbec se nám tam nelíbilo. Ale aspoň jsme si zašli do hezkých restaurací, kaváren a bohužel náš trip v Brazílii končí. Nemůžu tomu uvěřit, bylo to strašně krátký a už teď plánuju, kdy se tam zase podívat. No, tak to je A jo, prosím tě, co tady nacvičuješ? Rozcvička před dlouhým letem. Kolik poletíme? Jo, 10 třeba. 10 třeba. Třeba. Alebo víc. A co si dáme na večeři? Co? Co si dáme na večeři? Těstoviny, já si dám rybištu. Rybištu? Ale rybišta nebyla ani minule. Ano. Não me deixe só. Direita, esquerda. Jestli jste to dokoukali až sem, tak vám gratuluju a taky děkuju. A jestli vás zajímá cokoliv o Brazílii, ptejte se. Já jsem totiž oficiálně obses, takže mi napište zprávu nebo tady komentář a já si to ráda přečtu.